Tohle je náš první záběr dneska.
Káva dopitá, jdeme dál. Tady dneska budeme spát. Nějak si tady rozesteleme. Uvaříme si burstguláš. A budeme spát. Aby se naše zvíře... No to je prdelko. Ano, šikulka. Tak a drž. Chudák pes. Já ti dám chudák.
po ní nebude zima. To je týrání zvířat. Týrání zvířat, tak dobře, dobře. Přiznávám, že testujeme tuhle tu mikinu na zvířatech. Tlapkovinku nemáš. Tak jedna tlapka. Nemáš tam jednu. Tak. Co ti to proved? Jaký je pyžámko? Hnus. Nechceš ho? Henčí, chceš tady nespůj? Ne.